Podotýkám, že limit pro Filipa na kvalifikaci na olympijské hry mládeže v Baku je 3,59, takže tam určitě je čas, kde by se Filip mohl ocitnout. Navrátil 210 na druhý pokus, co bohužel nezdolal. Dobře, pojďme, na 400 metrů do oficiální za 56. Felisa Sinek 58. Ševčíkovka za minutu 30. Pardon, ševčíkovka. 38 míška, stále Petr Zimola na čele. 26 na druhém místě. Petr Wittner, ten má zatím nejlepší čas, který z těch a Filip Sasínek, bojuje o trestní limit. 11. místě. Já teď mám tady soutěžné výsledky ze skoku do dálky. Zatím první pokusy Jiří Klepek, 687. Jiří Hedman 670 a Filip Navrátil 666. Tato soutěž se teprve rozjíždí. Tak a vedoucí závodníky, budeme mít na metě jednoho kilometru. 2.29 neoficiálně. A teď už uvidíme velký souboj, 38 a 26, to je stále ta dvojice. Výborně, Filo, výborné! Pojď, Filipe! Pojďme do hudy, Filipa má poslední 330 metrů před sebou. Pojďme mu říct, že zatleskat. Přístovka. Pojď, Filipa! To by tam mělo být. Pojďme, Filipa, povzbudit ještě. Filip bojuje o limit do Baku. Posledních 200 metrů 3.15. To určitě je v silách horodického závodníka. Je to to, Filip musí zaběhnout, to tam bude, to je limit. Pojďme ještě! Výborně, Filip. Adam měl kolik? Tam je 46,80. Výborně, dobrý. Výborně jsou, děkuji.